Já jsem Petr a vítám tě u... Tady ne. Čau, já jsem Petr a vítám tě u tohohle videa. A dneska si předvedeme, ukážu tady svoji EDC výbavu, věci, bez kterých prakticky nevyjdu z domu. Někdo si o to psal do komentářů u jednoho z minulých videí a docela jsem přemýšlel, jestli to natočím nebo ne. A nakonec jsem se rozhodl, že teda jo. Takže v tomhletom videu si probereme tak nějak všechno. Nějaký věci tady říkat nebudu, protože by toho někdo třeba mohl zneužít nebo tak. Ale ukážeme si tady téměř všechny věci, co u sebe každý den mám. Když tohle někdo zjistí, že tohle u sebe mám, tak u 95% lidí první otázka je jako a proč to nosíš a na co to máš a není to zbytečný? A já bych na tuhle otázku hnedka v úvodu odpověděl, proč to vlastně nosím. Za prvý, baví mě to se takhle připravovat, si takhle chystat ty věci. Už od malička mám takovýhle instinkty, že na všechno se snažím být tak nějak připravený. Druhý důvod je bezpečnost. Už byly nějaký krizový situace, nějaký mín krizový, nějaký trošku víc krizový, kdy jsem ty věci fakt potřeboval a bylo by blbý, kdybych je u sebe neměl. A třetí důvod, to už jsem vlastně říkal, že jsem rád připravený, mám tam spoustu věcí, co potřebuju a štve mě, když to u sebe nemám. A je to i nějaká připravenost za ostatní. Když někdo ví, že tady ty věci u sebe mám, tak si to ode mě pořád půjčuje, což mě na jednu stranu docela už otravuje, ale na druhou stranu vidím, že to má nějaký smysl a že to u sebe nosím z nějakého správného důvodu. No a proč si myslím, že i vy byste si něco takového měli udělat, je, že svět by byl mnohem lepší, kdyby tohle každý u sebe měl. Minimálně aspoň tu lékárničku. A když vidím, jak lidi dneska na ulici jsou nepřipravení a nemají ani ty nejzákladnější věci, co ví, že sami potřebujou, tak to mi nepřijde úplně dobrý. No už se tak nějak pomalu přesuneme k tomu obsahu. Ještě bych chtěl říct, že tohle u sebe mám fakt 24/7. V podstatě nenachytáte mě u toho, když tohle nemám u sebe. A udělal jsem si dvě takové nepsané pravidla. To první je, že nikdy to nebude dál ode mě jak 50 metrů. A to druhý je, že to nebude v nějakém uzamčeném prostoru, což znamená kufr auta, nějaká skřínka ve škole a takové věci. To, co tady dneska uvidíte, tak pořád prochází nějakýma úpravama. Ty věci, co nepotřebuju, vyhazuju, nebo co si myslím, že nepotřebuju, vyhazuju. Naopak to, co mi tam chybí, tak se tam snažím nějakým způsobem přidávat. A taky si to se snažím rovnat tak, abych věci, které budu potřebovat rychle, měl na vrchu a ty věci, které moc nepotřebuju, tak můžou být klidně na dně. Taky všechno, co tam tak nějak mám, je vodotěsně zabalený, takže s tím klidně můžu jít do rybníka a nemělo by se nic stát. No a jdem na to. Prvně začnu s těma věcma, co nosím po kapsách, protože to jsou fakt takové nejzákladnější věci. První věc, kterou věřím, že většina z vás má, doufám, že má, je nůž. Tohle je věc, kterou používám prakticky každý den a nemám to jako nějakou zbraň nebo něco, ale fakt jako nástroj. Ten nůž je taková multifunkční věc, že by to u sebe měl mít fakt každý. Já mám takovejhle, možná ne úplně hezký, je to ostří je od Bera Grillsa, od takového toho plastového plastovo-gumového nože. Ten už jsem si za ty roky docela dost oblíbil. Jediná nevýhoda teda je, že je plastový. A já člověk, který třeba s tím dělá i třísky a takový tvrdý práce, je to docela problém. Už druhý nůž se mi prostě zlomil, když jsem s tím pracoval, takže to není úplně dobrý. Takže jsem si udělal, čepel jsem si teda nechal, protože ji mám rád, a udělal jsem si tady na to ze železa tu rukojeť. Je teďka teda blbý, jak je to těžký, ale je fajn, že to působí takovým masivním dojmem. Čepel není teda ani nějak extra dobře broušená, protože to neumím, ale základní věci s tím udělám a říkám, používám to i na tvrdou práci, takže kdybych to měl nějak hezky nabroušený, tak bych to už neměl hezky nabroušený. Vidíte, že je tady i taková pilka nebo kombinovaný ostří se tomu říká. To je občas fajn, že s tím přeříznu věci, i který bych s normálním nožem měl problém přeříznout. No a jinak asi nemusím okolo tohodle nic vysvětlovat. Další věc, kterou nosím v kapse, je baterka.
Já to moc neřeším, jako mám u sebe baterku. Tady ta je na baterky 18650 lionky, je zoomovací. Měla by být ne asi vodotěsná, protože když s tím lezu do rybníka, tak vím, že potom je vevnitř voda. Ale nějaký těsnění v tom jsou, takže nějaký dešť by to mělo asi v pohodě dát. Svítí je docela dost, má nějaký mody, to asi neřeším, to je mi jedno. Většinu času si stejně svítím mobilem, ale když jdu třeba někde venku v lese, tak s tím mobilem si moc daleko neposvítím. Nebo většinou si nesvítím teda vůbec, abych pravdu řekl. Ale když už si potřebuju fakt něčím posvítit, tak tohle poslouží a mobil nechám v kapse. Další věc, kterou u sebe nosím, je už zmíněný mobil. Ten věřím, že v dnešní době u sebe má fakt každý. Nevycházím z domu, aniž bych měl aspoň 50% baterky. A co se týče nějakých aplikací, co tam mám, takhle už na úvodní obrazovce můžete vidět aplikaci Záchranka, anglický slovník mapy.cz, samozřejmě offline stažený. No a tady potom na těch druhých mám takhle vytříděný aplikace, který používám. Na zabití nudy tady mám nějaký věci, které se můžu učit. Nějaký jazyky, morzovka, pak tady mám aplikaci APZ, což jsem teda v životě nepoužil, ale je to taková survival aplikace, kde máte takové věci, které by se vám asi třeba někdy možná mohly hodit v přírodě. Taky docela dost používám poznámky a malování, když si potřebuji něco poznačit, a jinak asi na tom není nic extra. Taky u sebe nosím flešku na klíčích, to z několika důvodů. Nejvíc to používám na přenos informací, když něco dělám třeba ve škole. Ale pak tam mám i věci třeba na zabití nudy, což znamená Minecraft plus můj svět, který mám už asi rok a půl rozehraný, nějaký film. A taky věc, co tam mám, jsou zašifrované kontakty a všechny doklady, což znamená občanka, cestovní pas a tak dále. V peněžence nosím tady tu survival kartu. Na svůj život jsem to použil dvakrát a pokud máte u sebe všechny tady ty věci, tak je to prakticky useless. Ale pokud nemáte nic jiného, tak na nějaký věci se to použít dá. V kalhotech ještě nosím zapalovač, že nefunguje, toho si nevšímejte. A je to fajn věc, když potřebujete rychle někde něco nahřát nebo něco přetavit nebo tak. Dosám mě pobavil názor jedné učitelky na základce, když to u mě objevila, že když mám zapalovač, tak automaticky kouřím. Když se koukneme na poslední věc, kterou nenosím v hlavní EDC tašce, a to je vysílačka. Tu u sebe nemám pořád, jenom když teda beru batoh, když mám jenom tu tašku sebou, tak ji neberu. Zase otázka většiny z vás, a na co to máš a k čemu ti to je? Tak za prvý je to hlavně můj koníček, občas si s tím volám s kámošema. I tady v pokoji mám na zdi vysílačů, která je schopná přijímat nějaký frekvence, který tady můžu vysílat, takže občas je rychlejší zahlad prostě přes vysílačku, než hledat někde mobil a čekat, až to vytočí prostě. Já používám teda Radtel RT90, tuším, nejsem si úplně jistý, je to vysílačka, která umí strašně široký pásmo. Vidíte, že tady na úvodní stránce mám ISS stanici, takže můžu poslouchat ISS stanici, když jsou dobrý podmínky a mám lepší anténu. Pak tam jsou klasický PMRka, sdílený frekvence, odposlouchávám s tím leteckou komunikaci. Je tam rádio, GPSka, ale to moc v reálu asi nepoužijete. No a teďka se konečně vrhneme asi na to, na co jste nejvíc čekali, a to je tady ta taška. Jak už jsem řekl, všechno se tam snažím mít srovnaný v souladu s praktičností a s tím, abych ty důležité věci mohl rychle vytáhnout, a rozdělil bych to na několik skupin, a to jsou sebeobranné prostředky, nástroje, každodenní potřeba a nouzový vybavení. Já to vemu asi od téhle kapsy, která je na vrchu, takže tady můžete vidět, že čouhá propiska, což je věc, kterou používám taky hodně často, protože si do školy většinou nenosím penál. Pak tady mám takovouhle mini baterku, která není úplně dobrá, ale svítí nějakým způsobem. Když nemáte nic jiného, tak asi lepší než nic. Zapalovač, který je zabalený takhle ve vodotěsném pouzdru. Takže v tuhle tu chvíli by nevadilo, že tady ten neškrtá, protože mám ještě jeden, ale budu to muset vyřešit určitě. Černou tašku, ve které mám nástroje na otevírání zámku,
Ne, že bych se teda někam vkrádal, jak si někteří lidi myslí. Zase je to můj koníček a když si třeba zapomenu nebo se někde zabouchnu, nebo zapomenu si třeba klíče od kola, tak ty jednodušší zámky jsem schopný s tím otevřít. Ale především je to hlavně můj koníček a snažím se pořád se v tom zdokonalovat. A baví mě to blok, zase zabalený na poznámky nebo tak. Balíček, který se řadí do kategorie nástroje. A mám tady byty na šroubovák, imbusy, zip pásky, taky to prostě zip tady znáte to. Potom na to tady mám teda někde šroubovák, ještě by tady někde měla být tuška. Já věci spravuju hodně často, takže tady ty věci taky používám docela dost často a je fajn to mít zabalený v takovýmhle malým prostě tom a máte většinou šroubováků, kterou nebo hlav, který existují, imbusy a prostě všechno v tom máte. Když byla korona, tak jsem v tom nosil respirátor, ale teďka už nějak to nemá smysl. Ale teď tady mám rukavice vyšetřovací. Když potřebujete na něco šáhnout, co je nějakým způsobem nebezpečný, nechutný, a nebo se dostanete k nějakému masivnímu krvácení nebo něčemu takovému, tak se to rozhodně hodí. A máme tady hlavní kapsu. Mám tady reflexní pásku, což je zase strašně fajn věc a většina lidí na to zapomíná. Já jsem ještě člověk, co nosí výhradně prostě černý, hnědý, zelený oblečení, tmavý. No a když jdu třeba někde v noci ze zábavy nebo tak, tak je mi těch řidičů upřímně líto, protože mě vůbec nevidí. Jelikož i já teď řídím, teda nosil jsem to už předtím vzorně, ale teďka i na vlastní zkušenost vím, jaký to je. Tohle vždycky, když někde jdu v lese v noci, tak si to na sebe dám a jsem vidět. Jednoduchý multitool, není to teda žádná sláva. Je to taková úplně levná záležitost. Není to na žádnou těžkou práci, ale spíš na tu jemnou, nebo když potřebuji nějaký šroubek malej dotáhnout, nebo tak. Mám tady i nějaký nástroje, jako je parodie na pilku, kterou jsem si teda dobrousil sám, ale i tak je to parodie furt. Pak je tady nějaká parodie na nůž, ten jsem si teda taky nabrousil. Pak nějaký trapný nefunkční nástroj jako šroubováky. Otevíráky, ty jsou možná funkční, to jsem netestoval. Pilník, tak je docela vtipná záležitost, i když jednou jsem to myslím použil a fungovalo to. Ale hlavně to nosím kvůli těm kleštím a jsou tady i štípačky. Filtr na dechání, třeba místo toho respirátoru. Vyráběl jsem si to, takže nevím, jak je to s účinností, ale mělo by to odfiltrovat nějaký kouř, prach. Možná by to pomohlo i v nějakých nebezpečných látkách, malinko je v tom aktivní uhlí. Kouř z dýmovnice to úplně v pohodě přefiltruje a můžu přesto v pohodě dejchat. Při požárním poplachu jsem to použil jednou, ale bohužel nebo bohu dík nehořelo. Ten alarm spustilo něco jiného, takže jsem neměl příležitost to otestovat v reálných podmínkách. Bohu dík. Pak tady čouhá pilka na železo, která je zkrácená a zadělaná takhle v papíru. Tu se přiznám, že jsem ještě nepoužil teda nikdy, ale za prý nezabírá žádné místo, takže proč jí tam nemít? Je to takový fajn nástroj. A trošku to supluje tady tu trapnou pilku na tom multitoolu. Duct tape nebo americkou pásku, říkejte si tomu jak chcete. Je to úplně úžasná věc. Naše české izolepy jsou oproti tomu úplně trapný. I takhle pár metrů vám může být hodně prospěšný. A věc, kterou bych zařadil asi na věci denní potřeby, ale jelikož to vypadá tak, jak to vypadá, tak bych to zařadil spíš do kategorie nouzový věci na nějaký nouzový situace. A to je tahle ta stoletá snickerska. Nechávám si to na nějaký věci, když někde ujíznu, třeba jednou mi ujel autobus, byl jsem tam prostě přes noc, tak to bylo fajn, že jsem měl aspoň něco takového malého na jídlo. Potom tady mám kapesníky, nemusím vysvětlovat, pak lékárničku, na tu natočím samostatný video. Už jsem jedno video točil, ale to bylo asi před rokem nebo dokonce před dvouma, od té doby jsem to úplně překopal, takže na to natočím nový video, takže se rozhodně koukněte, je to fakt nadupaný. Vidíte, že to absolutně nemá žádnou velikost a kdybyste věděli, co v tom je všechno, tak byste si asi řekli wow, co se všechno dokáže do takhle malého prostoru nacpat, je to věc, kterou můžete mít v kapse u bundy a může to někomu zachránit život a nebo vám aspoň ušetřit nějaký třeba trápení. Rozumě se pak koukněte na to video. No a pak už tady mám jenom pár věcí,
a mám tady takhle drát, který se hodí na svazování něčeho. Hodí se to na věci, na který se nehodí klasický průvázek, což je vystavení vysokým teplotám, nebo když to chcete mít fakt pevný a nechcete, aby se vám něco pohlo, tak je to docela fajn pytlíček, kde mám peníze, jsou tam eura i český koruny. Taková nouzová zásoba peněz, když někde skončíte, potřebujete třeba si koupit jídlo nebo nějakou jízdenku a z nějakého důvodu v sebe nemáte platební kartu nebo nefungují platební karty nebo něco takového, tak tohle je fajn. No a to je asi všechno. Ještě tam teda mám žvejkačky, ty teda u sebe teďka taky nemám, protože jsem je všechny spotřeboval, tak jsem tady vzal nějaký takovýhle ilustračně. No a věci, co mi tam ještě chybí, co tam budu doplňovat, jsou powerbanka, nějaká taková maličká powerbanka na nouzový dobíjení telefonu a zároveň to bude sloužit jako nabíječka na tuhle baterku, plus nějaký samozřejmě dráty, abych si to mohl napíchnout do telefonu. Co už taky delší dobu plánuju, je omotat si kolem tady toho pásku paracord. Točil jsem video, jak udělat rychlo rozplítací paracord náramek, takže bych využil nějak toho vázacího stylu a nějak si to obvázal a měl bych tam třeba 5-10 metrů paracordu. Věc, co jsem taky dlouhou dobu nosil a teďka z nějakého důvodu nenosím, je nějaký určitý palivo prostě na rozdělání ohně. Dřív jsem nosil prostě v lahvišce benzín, potom jsem radši přešel na Pepo, ale pak asi po roce používání nošení toho Pepa, kde jsem fakt jako potřeboval rozdělat oheň, tak jsem zjistil, že všechna ta hořlavá látka z toho vyprchala a že je to v podstatě úplně k ničemu, že to nehoří. Takže se snažím vymyslet nějaký spolehlivý zdroj takhle ohně. Ale ono by k tomu ohni stačilo asi cokoliv. Mám tady kapesničky, mám tady blok, mám tady spoustu věcí, co hoří. I v lékárničce samozřejmě, takže to by asi problém nebyl. Tak jo, tohle by bylo teda všechno, co jsem si na dnešek přichystal. Určitě čekněte ještě video z tohohle. Jsem rád, že jste se na tohle koukli. Uvidíme se zase příště a čau.